Vítejte zpátky u Hearthstoneu. Enough! You are nothing before the staff of origination! Další šéf. Zase Rafal. Sakra. No nic, zkusíme opět našeho Warlocka. Proti druhý inkarnaci Rafalama. Ať se to osvědčí. Doufám, že zase nebudu muset jet dvakrát. Gul'dan versus Rafam, the supreme archaeologist. Okay, nem Rafam, nezdržu. Behold the full power of the staff. Your soul shall be mine. Tak je nezranitelný takhle ze začátku. Takovýk se to nabíjí. Invincible. I wield the power of the Titans. Rafam's invulnerable while the staff charges. When it's done, we'll have a window to fight back, but we'll have to handle the creature it summons. No dobře, no, zkusíme uničit plochu, i když na to tenhle balík možná nebude úplně ideální. Možná jo, je to takový zoo. We're searching the museum for useful things. Just call if you need one. No, užitečné věci rozhodně potřebujem. It says drink me, but we found it in Naxxramas, so no one wanted to try. Zdravíme se na jeho útok. Proč to dá? Jak se to dá zakouzlit, když nemá žádný příšerky? To má neviditelné věci? To vypadá skoro na bytě. The staff's nearly at its peak. Be ready. Opice. Jak to nejlíp zaonačit? But don't tell Bran. He loves this pipe. Kouzlo mu dáme, až ho budeme chtít použít. Teď se rozhodnu, jak se zbavit tohohle. Jestli tímhle kouzlem, ale asi ne. Na druhou stranu, jak využiju tu manu. Taky nevyužiju úplně no. Ale dobrý. Jinak nevyužiju. Tak, mi příští kolo není zranitelné. Power overwhelming! Tak, co tím stane teď? Now's your chance! Jak dlouho bude přetížený, to je otázka. Takhle, jak to, že máme zražený věci, máme zražené věci. Aha. Škoda. Sacred artifact of my people. Drink it quickly. No, trochu odlepšit ty krystaly. Potřebujeme teď nutně. Musí ho. Tora. Dáme mu krystal. Dáme mu krystal. Jste se mu ubrali. I am invincible. Zase. You will never defeat me. Dvě kola.
letí, to nikdy nevytáhne zatímco bude nezranitelný. Naval na nějaké věci. Keltasová koruna. Užít tu dart bomb. Má to cenu. Můžeme jí. Tak toho nebudu vypadat. Je nezranitelný, takže nemůžu nic dělat. To si nechám. Dobrý. Ještě zkoukám, co dostaneme tady. This was in a box marked do not open. So yeah, good luck. Porazný, ale teraz no dobře. Zvládneme ho zabít příštím kole. Myslím, že bychom mohli. Nevíme, co se mu vylíhne, co to dělá. Think of Son of the Sun. Ale obránci, to je mizéria. A ještě k tomu tajemství. Tak ho asi nezabijem, když na to tak podívám. Ta Blessing of the Sun. A piece of Lothar's armor remained intact after your scrap. All enemies. Možná, že bychom to mohli zvládnout. Tohle on neměl draka, takže vlastně... To je stejně trochu trápí, vidíme. Vypadne tato, ne, dobrý, vlastně nějaký. V pořádku, s tím se ještě poradíme, takhle. Takže 8, 12, no, to se nezvládne, ne, více potřebujeme. Jsem to nespočítal dopředu. Takže tohle je jistá smrt, tohle je jistá smrt, tohle je zajímavější, zkoušíme si. Tohle karta je taky vypadá hodně lákavě. Děsivá socha. Pěkný. Velblouden. Mně se docela líbí ta grafika, takže na všech těch kartách Ligy průzkumníků. Ještě jsme splnili quest. Akorát nám to vyšlo. Co dostaneme tady? Starseeker s její mapou zlatý opici. A tady samozřejmě zloděje a poslední dvě výzvy. A to byla ta pěkná adventura, získali jsme hůl zpět, to je rozumný. Gratulujou. Splněno. Zloděje jsme porazili na dvakrát. Tak jo, uvidíme se zase příště. Mějte se, nazdár.